Rockstar. Ja, Rockstar. Bei Asia. Ist das an den Bändchen? Ja. Das ist doch, ne, Martina? Ja. Erzähl, Kurak, okay. Dass Martina wieder so gut mit dem Post macht. Diesel. Ja. Hoďme. Panděme mu. Kuří se všude. Z prostředku auta, z předku auta. Zevnitř. Až vykukune. Až vykukune. Ať. Tam zůstaneš, bratr. Tam zůstaneš. No. On to nevidí, tak on je to nevidí, tam nevidí. To nevidíš, no. Zatím co vyjeli, tak jenom tam. Onak tam ty, to mám praskost vody, ne to trošku. A motor. A jo, no dívej. Podívej to. Strašně zajímavé, by si to dali krakem. Jenom tak to zajímavé. No, mám to no. Kamo, ale nevím právě. No, bylo by zase, že ten mikro. Bude. Plně si hledat.